Byl jsem na dovolené, parádně jsem si odpočinul a pak jsem začal trénovat letní přípravu. Změnil jsem kondičního trenéra letos, takže jsme se doma rozplánované potom. Měl jsem to nějakých 13 týdnů, pak jsem měl ještě týden dovolenou a pak už vlastně jsem se zapojil tady s klukama na led a pokračuju dál vlastně v přípravě až do toho zářivého kampu. Tak jiná byla v tom, že jsem změnil toho kondičního trenéra, že loni jsem měl pana trenéra, to byl atlet, takže to bylo postavené na běhání a to mi moc nevyhovovalo, nebo já jsem nikdy nebyl moc dobrý běžec a cítil jsem potom i v sezóně, že jsem dal víc tomu běhání a ty jiné partie, že byly oslabené, takže to všechno jsme si sedli letos s novým trenérem, s Kubou Fričem a probrali jsme to a letos jsme dělali víc také balanční věci na střed těla a zaměřili jsme se na tu posilovnu a to běhání jsme trošku upustili. Změna to je velká, je pravda, že za ten rok se to docela obměnilo ty hráči, ale ti staří, co odešli, tak to byly prostě legendy naše tady a teď došli noví hráči a je na nich, aby prostě vzali ty místa, co měli oni a nahradili je, no a bude to si myslím pro ně hodně těžké, no, ale doufám, že kluci se dobře na to připraví v srpnu a nahradí je plnou silou. Budu s klukama trénovat, budu tady až do 7. září, potom po 7. září odlítám a uvidíme, potom už bude gradovat příprava na extraligu, tak uvidíme, jak dlouho mě pan Vlach nechá tady s klukama trénovat, když tak se potom posunu do juniorky nebo to, ale to se potom ještě domluvíme, ale každopádně tady budu až do 7. září. No tak samozřejmě bude to velice těžké, protože Je to top tým, jeden z nejlepších na světě a konkurence tam obrovská, takže uvidíme, no, jako šance nebo nejsou šance, já prostě musím tam dojet s tím, že jsem parádně připravený a s dobrou formou a prostě ukázat, že bych prostě tomu týmu měl co dát a přesvědčit je, že si mě tam mají nechat. Plán bez toho Evropou jsem měl loni a letos jsme domluveni tak, že tam zůstanu na farmě, takže tak u nich